Borhiovou a Dobrý večer, je to tak, vítám vás. Pojďme se teď společně podívat na to, co přinesla středa. V Česku zřejmě brzy skončí systém rodných čísel. Nahrazena by měla být takzvanými identifikátory. Česko asi čeká už příští rok velká změna. Rodná čísla začnou úřady měnit na systém s takzvanými identifikátory. Ty nebudou viditelně obsahovat data narození nebo pohlaví. Dosud se zavedení systému neustále odkládalo i proto, že je velkou zátěží pro veřejný i soukromý sektor. Náklady se mají pohybovat v desítkách miliard korun. Zlepšení ochrany osobních údajů. To je důvod, proč by rodné číslo mělo zmizet ze všech dokladů, z občanských průkazů. Původně mělo být odstraněno v roce 2020. Termín se ale neustále posouvá, teď do konce roku 2024. No je to vlastně obrovský zásah do vlastně IT systému, do celkové infrastruktury i do procesů. Takže z tohohle pohledu ty náklady vlastně jsou ještě konzervativně pojaté, protože to vlastně bude znamenat změnu všeho zejména u těch významných korporací i u veřejných institucí. Podle průzkumů se celkové náklady vyšplhají na více než 56 miliard korun. Většinu z nich bude muset vynaložit soukromý sektor. Ty výdaje se budou pohybovat evidentně v desítkách miliard korun s tím, že se dotknou jak veřejné zprávy, tak soukromého sektoru a v současné době to bude jeden z vlastně dodatečných výdajů, se kterým třeba podnikatelské subjekty nepočítají. Domnívám se, že tímto krokem vynaložíme pouze obrovské astronomické náklady, ale ten efekt, že by se zlepšil život lidí, v podstatě bude nulový. Takže nevím, proč se v této době zabýváme takto zbytečnou agendou. Rodné číslo by v budoucnu mohlo přestat sloužit jako identifikační údaj napříč všemi rezorty. Například ve zdravotnictví by se mohlo přestat používat do roku 2030. Za pojistný trh vidíme velké riziko v tom, že rušení rodných čísel znamená nenahrazení ho žádným jiným neměným identifikátorem. To může také znamenat složitější komunikaci na stranu klienta, ale také ze strany státu na soukromý sektor. Osobní údaje klientů jsou navíc podle odborníků chráněné už teď systémem GDPR. V praxi je pravda, že je třeba obměnit mnoho systémů, ale to se děje průběžně. Mnoho úřadů a firm jsou na to dávno připraveny. Navíc se jedná o změnu, která je avizovaná už více jak 10. Let. Byla tedy možnost se na ní připravit v rámci běžného životního cyklu a obměny softwaru. Tím, že se to mnoho let odkládá, mnoho let se to posouvá, tak si myslím, že dnes na to není vůbec vhodná doba, ať už je to covidová doba, ať už je to doba, kdy tedy máme jednu z nejvyšších inflací v rámci Evropské unie. Devíti nebo deseti místná čísla zavedená od roku 1954 Čtyři má nahradit kód o 32 polích, který se nebude psát do, do žádného průkazu. Dominika Janochová televezenova. Náklady na změnu systému rodných čísel odhadují studie na více než 55 miliard korun. Odborníci upozorňují kromě ceny také na to, že změna musí být jasně a dlouho dopředu plánovaná a komunikovaná. Důvodem, proč chce stát rodná čísla rušit, je ochrana soukromí a citlivých údajů. Se samotným návrhem zrušení rodných čísel přišla vláda už v roce 2009. Provázelo ho ale neustálé odkládání. Místo rodného čísla nový číselný identifikátor, který nebude obsahovat žádné osobní údaje. To, co Ministerstvo vnitra prosazuje, je to, aby od roku 2024, tedy od konce roku 2024, až se budou vydávat nové občanky, tak aby se tam už rodné číslo neobjevovalo. Lidé, kteří si tak přijdou pro novou občanku, už na ní nebudou mít rodné číslo, ale nové vygenerované číslo. S dalšími změnami se bude přicházet postupně. Týká se to všech, rodná čísla přestanou být uváděna v dokladech a tím dojde k faktickému útlumu užití. V praxi bude čím dál tím víc služeb digitálních. Na rodného čísla vás identifikuje vaše digitální identita. Určitě by se mi to nelíbilo. Nevidím úplně jako důvod, proč bych měnila zrovna rodný číslo. No tak to už se nikdo nemůže nikdy pamatovat ani, ani nikdy nadiktovat nic. Proč měnit něco, co už jako dlouho trvá? To se mi zdá jako blbost. Mně se zdá totiž, že tam jsou úředníci, kteří pořád ještě něco nového. A nemá to žádný smysl. Mně to vyhovuje takhle. Pro mě to je v podstatě jedno, jako jo, ale jestli to budu mít nějaký význam, to je to. Pro lidi to moc znamenat nebude, ale budou se setkávat s tím, když třeba přijdou eh, dojednat něco u nějakého třeba soukromého, eh, soukromé firmy, tak se eh, bude muset nejdřív prokázat občankou, normální občankou, a eh, tím mu vznikne identifikační kód speciální pro tu firmu. A ta si ho pod ním povede a on to ale vůbec nebude muset vědět, to číslo. Je to určitě revoluční změna, protože nějaká jednotná čísla se v Česku používají více než 70 let. To znamená, stát na to musí být dostatečně připraven a je to vlastně jeden z procesů digitalizace a e-governmentu. Identifikátory místo rodného čísla používají například ve Švédsku nebo v Polsku. Natália Vašková, Vezanova.